Ahoj, zetoráci, zdravím vás a vítám vás u svého dalšího videjka. Jak opravit Zetor 50 Super mýho Karlouše. Takže teď jsem nikam dlouho se nepostoupil, protože je léto a furt se někde flákáme, furt někde s Áďou jezdíme. Tímto Adelku chci pozdravit a poděkovat. Ahoj. Tak, a já myslím jí výšky a podobně, takže na tu práci toho moc nezbývá. Co si budeme povídat, léto uteče mezi prstama, jak se říká, a když si nic neužijeme, tak už to v zimě nedohoníme. No, nicméně dneska prší, je takovej den, tak se pustíme do řazení. Samozřejmě, když to máme rozebraný, tak si tam to řazení taky zrevidujeme, zrepasujeme, vyčistíme, aby nám to pak pěkně fungovalo a běhalo. Takže řazení, u všech, když ho sundáte, vypadá zhruba takhle. Samozřejmě klasika po těch letech, že ho zrezlí, páka většinou je vohlá, pak vám to mlátí do palubní desky, jo, málo která má kuličku. Důležitý, to jsou takový spíš ty věci, co trápí hlavně mě, ale co je potom důležitý, zkontrolovat si tenhle ten řadící palec. Protože třeba když Adelka se teď podívá, zblízka je to vidět, jak se hejbe? Moc ne. Já myslím, že jo. Ono to. A jo, Tady je to to zaber. tam. Tady to zaber, takhle z boku a tady to bude vidět, hele. Jo, jak Ano, loktá. je to vidět. Jo, a to jsem ho nepovoloval nebo něco takového. Opravdu, prostě po těch letech není to správně už dotažený, už je to vyběhaný. Samozřejmě vám to bude hůř chodit, protože to není namazaný. No nic. Důležitá věc, než si to začnete rozebírat, si to označit, na té hlídeli si udělat zásek a udělat si zásek i nebo důlek, to je jedno, jak si to kdo udělá, abyste potom ten palec dali na tu řadící páku téměř stejně nebo identicky ideálně, aby vám to chodilo tak, jak to chodilo předtím. Páč, já než někdo řekne, že tam je jakoby zápich a že ten šroub, když ho tam dáte, že by to mělo ve stejné pozici. Není to pravda. Úplně v klidu to otočíte o zub doleva i doprava, jo? Takže já si to prostě značím, ať si to každý dělá chce. Takže takhle to vypadá, to starý. A takhle to vypadá, když už to máte vyčištěný. Samozřejmě jsem si to láknul základovkou. A vyčistil jsem to celý. No a teď k tomu sesazení. Jeps, už mi to upadlo, nevím, nic nestalo. Důležitý je teda změřit si palec, jestli ten palec je správné velikosti, má mít průměr 22 mm. Je to většinou oběhaný, ty desetinka, dvě tam můžou chybět, není to nic zásadního. Proč vím, kolik pan palec má mít, protože mám úplně jeden novej. Jo, ten nikdy nejel, takže jsem si to změřil. Tady chybí nějaká desetina a půl, nechám ho tam, bude fungovat určitě ještě úplně v pohodě. Ještě jedna taková důležitá věc, když než osadí dáte řadící tyčky, že jo, všechno, tak v tom bývá tahle ta kulisa. Ta kulisa má takhle ostrý hrany, už je to zběhaný. Když by se vám podařilo sehnat novou, dobrý, nebo aspoň nějakou lepší, když ne, tak určitě si s tím dejte práci odmastit tyhle ty ostrý hrany pryč, když vidím, že to tam naráží, trošičku to pilníkem zakulatit. Jo, tak nějak si s tím pohrát. Já jsem teda naštěstí měl lepší, ne novou, ale stejně jsem si ji pěkně odgrotoval, aby se mi z toho nedostávaly špony do převodovky a tak dále. Pak je taky dobrý tyhle ty řadící kameny, který máte na řadících tyčkách a právě v těch vám běhá ten palec a tím vy vlastně přesouváte řadící rychlosti, máte takhle tři vedle sebe. Tak je důležitý, aby neměli tady takový velký vyběhaný, prostě od toho palce, aby to nebylo vyběhaný. Já jsem třeba nový nesehnal, ale co jsem měl to torzo, tak tam byly docela pěkný. Myslím si, že by se to dalo i jako navařit a znova opracovat. Šikovný frézař by to udělal prostě jako nic. Jo, zase záleží, v jakém stavu to máte, jo. Aby to prostě nelítalo úplně nesmyslně, aby tam nebyly hrozný důlky a tak. Ale to už, já už to mám namontovaný. Teď se teda jedná čistě, jak si to opravit a složit. Takže
Všechno to rozeberete, vyčistíte, umyjete, jednoduchý. Máte tam tuhletu pružinu, abyste ji potom navlíkli, tak si ji dejte do svěráku a stáhněte si ji na dvě drcky, abyste se s tím nějak zbytečně neprali. Samozřejmě je důležitý, než si to sesadíte, vyseknout si, nebo já ho teda vyřezávám planžeťákem, pěkně těsněníčko. Jo. Dobrý je teda tady do toho víčka, co pasuje vlastně sem, jsou původně takovýhle šrouby s dnutou. Jo, já teda osobně jsem je nahradil imbusovýma šroubama, ale s tím, jak ta pružina tady sedí, tak je ještě musíte upilovat, aby byly zároveň, protože ta hlavička imbusu je mnohem vyšší a prostě pak se to v tom příčilo, nešlo to pořádně utáhnout. Hajte se, když máte možnost na soustruhu otočit, nebo upilovat jako já, nebo to někdo veme flexou. Prostě je to jedno, jo? Ale jsou potřeba, aby byly pěkně zároveň. Pérovku tam dávat nebudu, zalepím si je na Loctite a bude to úplně špice. Takže teď k tomu sesazení. Tohle si zatím dáme na stranu, vezmeme si tu pružinu, tenhle ten kříž, co je vevnitř, je identický, tady je ten zápěch na tu sér pojistku. Samozřejmě, nezapomeňte si to všechno namazat, ať vám to pak pěkně chodí, pěkně vám to běhá. Protože samozřejmě je to všechno na sucho, ty kon, takže si to fakt namažeme. Tak, no, tam si trochu dáme. Tak, trošičku toho zápichu, aby nám ta sérpojiska potom nepřerezla. Tak, teď jsem se od toho zasvinil hned, klasika, takže se od tento. Takže, tady si ještě mázneme do tohohle toho čepičku, kde to bude sedět, aby to tam hezky běhalo, tím se neuškodí ničeho nic. Tak, provlíknete to tím domkem a dáte si to sem. Teď si to ideálně, když si to dáte hezky na svěráček, jo, tak mi rozetří tu vazelínku, teď si tam dáte tu pružinku, teď nahoru patří tato podložka, taková mističká, jo, a teď vidíte, hezky do toho zápichu si osadíte, jo, tady ten zápich, takže si tam takhle osadíte tu segrovčičku, no, je tam. Jenom si ji zkusíme, si tam opravdu trochu ji oťukneme, aby jsme měli jistotu, že nám nevystřelí. Tak, já jsem spokojený, hezky se protáčí, dobrý. Tak, teď to je takový trošičku napitel, ponestavitel, protože jak přestřihneme ty drecky, tak nám to většinou se pěkně šprcne pod tím víčkem. Takže si tam takhle dám dláto. Pak ho hezky vytáhnu. Teď si ho dám takhle. A taky to vytáhnu. A pak to nechám docvaknout, jo? Takže tím jste si jednoduše osadili tu pružinu tak nějakým způsobem, jako já neříkám, ve dvou silný chlapí stlačí a někdo mu to tam dá. Ale je to takový, budete se dřít. Myslím si, že tohle je ideál, možná ty drcky silnější. Prostě mi praskla někdy, jo. Teď jsem neměl jiný po ruce, prostě vidíte, to je s těma dvouma, jo. Takže tím pádem máme osazený tenhle ten ořech, což je důležitý, zase si ho mázneme pěkně tady na těch kluzných plochách, ať nám to hezky běhá. Nemusíme se moc bát, před lakováním si to pak stejně, myslím, vrchní bavy očistíme a odmastíme a bude to fajn, může se to pak nastříkat. Tak, teďko dál, nemete si to tělo toho řazení, to tělo je vždycky, co máte tyčku plynu od vás,
Říkám to z toho důvodu, protože jsou tam dvě tyhle ty víčka, jedno víčko má mazníčku, samozřejmě mazníčku si vyměňte, popřípadě jinou vymejte a zkuste si, jestli jde mazníčka jde k vám, protože počtítem, nebo pardon, pod volantem máte ten plech a ten má v sobě tu díru, který vám kouká ta mazníčka, jo? Tak abyste si ji nedali hloupě do zádu, tam se nedostanete, jo? Takže šikmo, jakoby táhlo plynu od sebe a sesazujeme, takže tam přijde tato a takhle to přijde, jo? Ještě si to samozřejmě máznu, takhle pěkně vydatně, ať se to hezky točí. Tak, teď mi to spadlo, nespadlo, jen tak si to nasimuluju ještě bez těch podložiček, dobrý. Tak, teď si tam dám ten penízek, tady si dám tu mazničku, hezky si to protočím, aby se to potom dalo někdy zase po těch letech rozebrat, aby mi někdo nenadával, že to je přirezlý. Tak, teď to do toho opatrně, tak, sadíme. No, možná by bylo dobré ještě předtím si tam dát tyhle ty šrouby, protože teď se s tím budu trochu peklovat. Já to ještě teda vyndám. Takže takhle si tam ty šroubky naťuknu, když už to tam mám, ta pružinka si pomůže. Nebo si je tam dejte dřív, než dáte tu pružinu, jo? Je to jedno. Takže to už bylo nasimulovaný, hezky si to dáme na sebe. Imbusáček. A udělal jsem chybičku maličkou, nedal jsem si loktíka, který jsem si tam chtěl dát, protože tam nemám. Ale to hlavně, že jsem si vzpomněl. Tak. Protože já jsem tam ty pérovky nedával. Já jsem si tam dal loktaj. Ten to udrží naprosto spolehlivě. Jo, krásně nám to tam jde. Samozřejmě všechny závity jsem si protáhnul závitníkama. Jo, já nenechal jsem nic náhodě. Nenechal jsem nic náhodě, chtěl jsem to mít pěkný. Tak, teď to takhle hezky tím imbusem dotáhnu. Je to 100% lepší na ten imbus, než na ten nutový šroubek. Nikoho to nezabije, koupit si dva imbusy, zkrátit si je na míru, trošičku je spilovat. Je to 20 minut práce. Je to všechny dotáhnout prostě tak nějak akorát. Já si to otřu, protože nám vyběhla ta vazelína, vyhlezla. Trošičku si to odmastím. Mám nějaký čistší hadrik. Tak. To celý já se neušmatal samozřejmě, aby to na to lakování pak bylo v pohodě. Utáhnu to s citem jako na osmičku šroubek. Takže tímhle máme sesazený tu pružinu, ten vrchní čep. Teď si to položíte na záda. Samozřejmě máme připravenou a srovnanou a zrepasovanou hezky tu řadící páku. Já jsem si tam teda osobně navařil hezky závěč, kusku šroubu, abych jsem si tam mohl dát potom pěkně kouly na řazení, jo. Protože původně tam byly takový na plochý, museli se narazit, většinou to bylo přerezlý, nejde to dolů. Jo, takže tohle jsem si já už předělal dopředu a mám to připravený. Tak, zase trošičku to máznout. Hlavně to tělo. Ať nám to zase pěkně běhá, samozřejmě, ať nám to nerezne. Tak. No. Teď to prostrčíme tím
tělem. Teď jenom přemýšlím, jestli jsem tam něco nezapomněl dát, snad ne. Tak. Tak. Tady se nám to trošičku skumulovalo, ta vazelína. Tak si ji samozřejmě přetáhneme dozadějš. Tak, ještě jedna důležitá věc. Tady si namažte tyhle ty tři zápichy pěkně vazelínou, tuhle tu plochu, páč tam vám běhá, tak zajišťovací kulička, aby vám to pěkně přeskakovalo. Jo, tam si tu vazelínku taky dejte pěkně. Tak. Takže takhle. Furt to mám teda mazničkou k sobě, páku, jaký má supráček, pěkně na pravou ruku. Teď tam patří tato nejdřív tato dlouhá trubka. Tady až dozadu. Teď vám tam právě patří tenhle kámen, v kterém máte perko. A v tom perku je kulička. A to vám právě ta kulička vám běhá do těch zářezů. Když si dáváte jedničku, zpátečku, dvojku, trojku, tak to potom jakoby vám to cítíte, jak to tam hezky přeskočí, jo? A drží vám to i tu páku v té správné poloze. Takže samozřejmě perko vyndát, umýt, zkontrolovat, jestli mu nic není, jasný. Hezky tam zase naaplikovat vazelínku, aby milý perko bylo zase na léta ošetřený. Tak. A dobrý. A teďko vám tam patří, když si to dáte takhle, jak to je, tak tím menším vybráním, nebo tím, tady, kde toho je míň, vám to patří doleva. To znamená, že vám to tam patří takhle. Jo. Jak by řekl Sam Hawkins, jestli se nemýlím. Tak, jelikož tu máme starý, takže se můžeme podívat opravdu menším vybráním sem, káčky nahoru, jo? Takže jsem se nemýlil. No. Dáme si tam ještě trošku vazelínky, posadíte si do toho tu kuličku, naštelujete si na ten jeden žlábek, teď mě mám vyskočila, a hezký tam takhle vmačknete, aby tam bylo, jo? Nesmíte tu kuličku zapomenout hlavně. No. Pak vám tam patří menší trubička. Máme to větý, tak. A teď už vám tam patří jenom ten palec, který jsem říkal, že byste si měli označit, abyste věděli, kde byl. Takže takhle jsem si na jednom místě udělal důlčík a tady jsem to sem nedělal, to měli seklí chlapi, když už to prostě repasovali v nějaký STSce, tak si to taky dělali. Jo, tohle já jsem už nedělal, já dělal jen ten důlčíček ještě pro jistotu. Samozřejmě závit jsem si protáhl a dovolil jsem si tady teda si dát zase imbus, ač to nerad dávám na ty traktory, ale tady to nevadí, ten šroub je pevnější určitě, jo, takže jsem si ho zkrátil pěkně s tělem, aby tam byl, jak tam má být. No, tak, teď se podíváme, kde máme zářez. A pěkně si to, jo? A teď, když vám to Adelka ukáže, tak... Je to vidět. Tady je zásek a tady jsou dva důlčíky proti sobě. Jo, a mám to tak, jak to má být. Tady si dáme hezky loptíka. A pěkně dotáhneme busáček. A opravdu tady důsledně dotáhnout i trošku jako opravdu víc.
aby se vám nestalo, že se vám to bude hejbat jako ten, co jsem vyndal. No vidíš teď. Já si to pak dám do svěráku a ještě si to trochu přetáhnu, abych měl jistotu. No a manžetu si samozřejmě navlíknete vrchem, tam není žádný problém. Nejsem si jistý, možná se dá i koupit, objednat u Mikeše, nevím, nekoukal jsem. Já mám někde jednu schovanou v hezkým stavu, bez barev. No, tahle nevypadá taky vůbec špatně, možná ji tam klidně dám, když ji trochu očistím a umyl. Jo, takže za mě takhle máte zrepasovaný řazení, který se nemusíte stydět, prostě si odmasit potom, že ho nasadit na ten traktůrek a bude vám to chodit a běhat úplně v pohodě. Jestli tam můžu dám trošku kouli. Za mě je moc pěkná. A je to hotový. Samozřejmě odmastit, namontovat, těsněníčko. Já si ho ještě podmáznu silikonkem, z obou stran pěkně utáhnu, není problém. Odmastit před nastříkáním hlavní barvy, to je jasný. Takže to práce. Takhle to je asi teďko všechno. Uvidíme, co se dá povede. Teď budu nasazovat polosy, takže si ukážeme polosy. To bude takový dílčejší, je to těžký, jo, člověk to akorát tak umí a není to zrovna dvoukilovej díl, ale vyseknu si těsnění, taky hezky si je podmáznu, pak si zrepasujeme štíty, štíty už jsou jakoby teda předpřipravený od služníka, ale osadíme si je buferama, bufera už jsem pořídil, ale to si řekneme v dalším díle, štíty brzdový, poloosy a pak hydraulika. Hydrauliku už vlastně jsme natáčeli, mám takový pocit, no zkouknu to, aby to bylo v lati. Kdyby měl ještě někdo nějaký dotaz k hydraulice, tak se to prostě vyřeší a osadíme ji a zalijeme převodovku olejem, zakrytujeme to a vlastně přes celý léto si dáme pohov. Páč sadelkou plánujeme takovej třídenní, čtyřdenní uvidíme trip, neboli návrat za původním majitelem s mým Roušem, což znamená z našeho bydliště pojedeme až do Příbramy, ale to si prostě řekneme všechno, ty kilometry a takhle, já to nastuduju trasu, vymyslím ji a pojedeme za původním majitelem Roušem mu ještě ukázat, páč pane na tom zdravotně všelijak, tak aby ještě viděl svýho zatora. Takže to je tak dneska všechno, doufám, že to někomu pomůže, když by si někdo dělal řazení. A uvidíme se příště. Zatoráci ahoj a zbytek neděle, ať máte hezký, i když prší tady u nás, je to neděle. Tak čau.